ever beaten. Normální rockový kapely si sebou vozí holky, aby byly na tom jevišti nějak zajímavý. A to my nemůžeme, protože by nám manželky dali přes držku doma. Tak si vozíme kytary různý a střídáme to, aby jsme byli zajímaví. Abyste věděli, to vůbec není důležitý, ale musíme pro to něco udělat, že jo? Taky rockový kapely ty trasátka takhle zahazujou rovno.